Dobrý den. Tak já se vám přiznám hned na začátku, aby vy to poznáte za chvíli. Já, ať už jsem tak dlouho učitel a ředitel, tak kdykoliv vystupuji před rodiči na nějaké školní akci, tak mám strašnou trému. A přesto to teda vždycky si říkám, co tam sakra dělám. A před lidmi, které neznám, to ještě horší. Takže já nevyhledávám tyhle ty situace. A paradoxně říká, jsem dostal hned víc nabídek, abych někde takhle vystoupil. Tady to je první, tak si to dneska tady vyzkouším. A tohle neznamená, že tyhle ty situace samozřejmě nezažívám a nesnažím se s tím nějak popasovat. Tak já jenom, abyste, dneska jsem tady v roli ředitele, ale abyste si udělali celkový obrázek, tak já představím ještě svoje další role, ve kterých se pohybuji a které tu roli ředitele významně ovlivnily nebo ovlivňují. A mluvím za školu Chraštice. Pokud jezdíte na Prahu, tak jezdíte přes Chraštičky. A tam, kde jsou Chraštičky, takový žlutý kapličky, tak to je naše součást, naší obce, tam jsou Chraštice. A zajímavý na té obci je to, že to je nejmenší obec v republice, která má takhle velkou školu. My máme 9letou školu a máme 2třídní mateřskou. Tam jsou krásně vidět, jsou větší jak kostel. A ty Chraštice jsou ve skutečnosti strašně malý, mají 250 obyvatel jenom. Jo? Takže když nás bylo nejvíc ve škole, tak i za zaměstnanci a dětmi jsme vyvážili plně tu obec, co do počtu. Další taková zajímavost je, jsme teda spádová obec, je tam kostel, fara, taková ta klasika, na kopci zdaleka vidět. A 10 obcí k nám vždycky jezdili spádově děti. Dneska k nám, jsem to počítal, jezdí z 20 obcí, s tím, že 7 z těchto obcí má vlastní školu. Nebo měst, obce a města jsou to. A počet dětí v naší škole roste. Takže vždycky jsme měli ve školce 20 dětí, teď jich máme 56 a potřebovali bychom navýšit, protože nemůžeme všechny přijmout. Takže to je jenom na úvod, co jsme za školu a já vám k tomu řeknu mnohem víc. A nechal jsem vám ale tam takový letáčky informační, abych nemusel všechno to, co tam je, tady říkat, to by vás určitě unavilo, ale třeba vás něco napadne, no co byste se pak chtěli zeptat, jo, z těch informací, které tam jsou. A rozhodně se budu snažit dneska tady neříkat ani nějaký moudra, ani prostě něco, nevím, jestli něco důležitýho, ale doufám, že to pro vás to trošku důležitý bude v tom, že to jsou zkušenosti toho, jak my v naší škole se snažíme jít a co se nám podařilo, co se nám nepodařilo, s čím jsou problémy, s čím ne. Jsme běžná státní, spíše teda obecní škola, zřizovaná obcí, malou obcí s neuvolněným starostou nebo starostkou a s rodiči, kteří tam prostě historicky spadají, chodili do té školy, všichni se tam znají a do té školy jsem já před časem přišel jako učitel. Po několika letech jsem se tam stal ředitelem a jsem tam do dneška. Přestože už jsem za tou hranicí, jak dlouho bych měl se trvat v jedné funkci, tak jsem tam dost dlouho a když jsem uvažoval, že bych měl někam jít pryč, dokonce mě před pár lety napadlo, že bych si měl založit nějakou soukromou školu. Pak jsem dostal nabídku, jestli bych nešel do jedné soukromé školy, tak jsem nakonec zjistil, že tam chci zůstat, protože ty výzvy, které tam mám, tak ještě jsou dostatečně silné na to, abych v nich pokračoval v tom naplňování toho, co mě baví a co chci dělat. Ještě předtím, když jsem se stal učitelem, jsem ale byl scout, to tam možná v té anotaci někde bylo. A já, když jsem se tam nastěhoval z velkého města, tak jsem tam začal vést skautský oddíl. Dneska už ho nevedu, protože nemůžu všechno dělat, ale děláme tábory skautský pořád ještě. Máme občanské sdružení, naši členové už nám vlastně dávají děti do školy. Takže je to tak, že část těch dětí v naší škole prošla naším skautským oddílem a část těch jezdí na naše tábory. Takže ten vztah je tam ještě trošičku posunutý. Pardon, někteří rodiče jsou vlastně naši bývalí členové, ty vztahy jsou trošku jinakší. Není neobvyklé, že nějaký dítě mi tyká někdy, ne jako, že by toho chtělo nějak využít, ale že prostě zapomene, že nejsme někde na táboře. Moje další role je teda v tomhletom skautském hnutí a v občanském sdružení, který jsme založili. Další moje role, protože na takové vesnici, když přijdete, tak musíte okamžitě, když chcete něco dělat, tak jako dostanete nějakou roli nebo funkci ještě další, tak jsem v zastupitelstvu a takže se na to dívám někdy i z pohledu zřizovatele, vidím na to z té druhé stránky. Jo, takže to je další samozřejmě
ještě do toho patří role rodiče třech dětí, který dneska jsou dospělí, ale zase nějakým způsobem mě to ovlivnilo a ovlivňuje. A poslední, co je, když jsme začali spolupracovat s dalšími školami, které se chtěly nějakým způsobem proměňovat, nebo jsme se potkali, zjistili jsme, že máme podobné názory, podobné myšlenky, tak jsme se začali slučovat do takového spolku a zjistili jsme, že potřebujeme se nějak vzdělávat, učit se navzájem. Tak moje další role je, že se vlastně ve vzdělávání dospělých. Máme takové občanské sdružení, které se snaží, a to je právě ta trvalá obnova, co tady zaznělo, které se snaží vlastně nějakým způsobem podporovat učitele a školy, které chtějí. Už jsme se před časem rozhodli, že nebudeme podporovat ty, kteří nechtějí, protože to považujeme za ztracenou energii a čas. A skutečně všechno věnujeme tomu, aby ten, kdo má chuť, tak aby se necítil sám na to, že prostě je ztracený někdo v nějaké škole a něco by chtěl a vlastně má pocit, že nikdo jiný to nechce. I když si myslíme, že velmi důležitý je, aby to chtělo vedení školy, protože ty osamocený, ztracený učitele, oni dokážou udělat pohodu ve své třídě, dokážou možná něco změnit, ale dřív nebo později většinou nevydrží, dojde jim energie a buď jdou jinam, nebo je to sem, ale nějakým způsobem. Jo? Takže důležitý je, aby ta podpora vedení školy byla. Já, když jsem tam přišel jako mladý učitel, tak jsem měl podporu vedení, co bylo po revoluci a začínal jsem, studoval jsem malý dítě a pan ředitel tehdejší podporoval tyhle ty věci, protože za to byl chválený. On moc nesouhlasil, ale pro mě úplně ideální podmínky. Po revoluci všechno bylo dovoleno, zákony prakticky nic nezakazovaly, takže jsem si zkoušel obecnou školu, rozvrhy, jak jsme chtěli. Hrozně se mi líbila, jak tady zaznělo waldorfská pedagogika, tak jsem se seznamoval s těmi metody, zkoušel jsem to a v té době jsem si vedl vlastně nejdřív 2 roky jednu třídu jsem dojížděl a pak jsem si vedl svoje prvňáčky. Mezi tím jsem si dodělal školu učitelství pro druhý stupeň, nechal jsem si je vlastně až do 9, takže jsem tuhle tu jednu třídu vedl od 1. až do 9. třídy na některé předměty teda, takže to byla pro mě taková zajímavá zkušenost a mezi tím jsem se stal ředitelem. Což mě přivedlo k tomu, že ty změny, které jsem dokázal dělat u sebe ve třídě a které byly úžasné a nikdo mi v tom nebránil, i když někdy si možná kdo ví, co mysleli, tak že v té škole tak prostě vůbec rychle nejdou, protože samozřejmě ta role toho ředitele je úplně jinačí než role toho učitele v té třídě. A v té době, já tam v té anotaci bylo 15 let zkušeností, já jsem ale ředitelem o trošku díl a ty roky ale toho nepočítám, protože to jsou sice taky zkušenosti, ale v té době jsem nedocházelo k nějakým řízeným změnám z mé strany. V té době jsem se v tom plácal, učil jsem se vlastně a nějakým způsobem jsem hledal to, jak to uchopit, abych tu školu zvládnul. A po několika letech, asi 2,5 nebo 3, jsem se dostal k projektu Dokážu to a tam byl program, který se nazval Trvalá obnova školy a to bylo vlastně jak řídit změny ve své škole, tak aby prostě ta škola se posouvala, aby byla tou školou pohybu. A tam jsme se učili vlastně ne jenom takový ten management klasický, ale spíš takový to řízení lidí nebo ve smyslu vedení. Jakým způsobem tu školu proměňovat, jak ji vést. A já jsem si chtěl připravit na to prezentaci nějakou. Nakonec jsem vzal prezentaci, kterou už jsem někde měl, jenom jsem ji poupravil. A je to prezentace o všech těchto rolích, které jsem tady teďka jmenoval, tak ne o mě teda, ale o těch subjektech, to znamená o obci, o škole, o tom skautu a o té trvalé obnově školy. Moc se na to nedívejte možná, protože ono tam jsou informace, které, nebo takhle dívejte se na to, ty obrázky jsou hezký, ale nechtěl bych to prostě tím přebít nějak, protože tuhleto prezentaci jsem připravoval pro starosty obcí v Masu pod Brdskou, kde teda jsme členy a kde jsem teda prezentoval, když byli u nás na valné hromadě, tak jsem jim prezentoval naši školu. A bylo to pak mělo nějaký dopad, ještě možná na to přijde řeč. Takže to je naše obec, z výšky vypadá takhle. Je to klasická malá vesnička, moc hezká, já když jsem tam přišel, tak se mi tam moc líbilo a líbí se mi tam pořád. A mají tam všechny tyhle ty věci samozřejmě, které na takovéhle obci mají. Včetně toho, že tam máme ve své správě ještě nějaký hřbitov a vodovod a tak dále. A tohle všechno musí ty lidi zvládnout, tý malý skupince těch několika, který to tam dělají. Jo, a já jsem teda
jeden z nich. Problém je v tom, že jsme nikdy neměli a nemáme moc peněz. Jo, takže i na tu školu, jako třeba udržet školu na obci v tomhle množství, v době, kdy třeba nechodili systémově peníze do školy, tak jako jsme někdy mysleli, že to prostě nepřežijeme některý ten rok. Ale přesto se nám povedlo třeba školu modernizovat z hnusný panelákový školy na takovou trošku lepší vesnickou. A podobně jsme to udělali se školkou. Když se podíváte, taková ta klasická sídlišní školka, dneska už vypadá trošičku jinak. Samozřejmě bez nějaký dotace bychom to nezvládli, ale to jsou ty vnější úpravy. To, co dělají všechny obce, to, co dělají všichni zřizovatelé, když aspoň trošičku jim na tom záleží, že zateplí a dají nový okna a nakoupí se nový nábytek a všechny tyhle ty věci, to je krásný, co se samozřejmě děje. Jenom tak jako úplně odbočím, protože to bylo pro ty starosty, tak jsem tam měl tuhle informaci. My, jak jsme malá obec a náš rozpočet skutečně je několikanásobně menší, než je rozpočet školy jako obce, tak jsme všechno řešili formou žádostí, dotace a granty, tím jsme se trošku na tom naučili. Takže tady je taková zajímavost, poměr grantů a vlastních peněz, který jsme vlastně museli použít na takovou tu povinnou spoluúčast. Bez toho by nebyla asi dneska ani škola, ani školka. Tak tady nějaký tradiční akce, to tak jako se to děje i jinde. No a říkáme, že jsme sice malí, ale šikovní naše obec. Tak a teď jsme ve škole. Vidíte, že kostela vypadá, že naše škola takhle. Má krásný park, nádherný hřiště, úžasnou školku, jídelnu, ale nemá tělocvičnu, což je náš největší handicap. Asi nemá cenu to rozebírat, z jakých důvodů, proč a kdy. Zajímavé je, že ta škola je strašně stará, ne teda tato budova, ale historicky škola v naší obci je z roku 1655, dávno před zavedením povinné školní docházky. A možná by vás ještě jako Jihočechy, jste Jihočeši ještě, že jo? Nejste, vy jste v Plzeňi asi, tak pardon, beru zpět, vůbec jsem nic neřekl. Že jsme přesně na hranici a byli jsme dřív Jihočeši a to byl ten důvod, proč máme tělocvičnu, my se pak nemohli dohodnout a nakonec na to ty prachy nedal ani Jihočeský kraj, ani Středočeský, takže ji nemáme. Tak a teď už ke škole a k tomu, co se ve škole děje. Já když jsem tam přišel, jako ten začínající by se dal říct učitel s malou zkušeností, tak jsem tam měl paní učitelky, nebo byly tam paní učitelky, které ji zařvali, tak jsem se postavil do pozoru i já. A pak jsem si před nimi dával pozor, protože taková ta klasická garnitura, prostě tak, jak to bylo zvykem asi na většině škol. A třeba jenom tohle z toho, aby se změnilo, to prostě to je naprosto sisyfovská práce, jako když jste ještě mladší než většina z nich, jo. Takže ne všichni vydrželi, mnozí odešli, mnozí šli do důchodu. Dneska jsme se absolutně vlastně proměnili, tam vlastně celý ten sbor už je novej a inačí. A vím, že moje paní učitelky, já tam samý ženy, tak moje paní učitelky, doufám teda, že jsou spokojený v té škole a že tam už tyhle ty situace vlastně jsme dávno jako odbourali. A přispívá k tomu, doufám, i to naše motto, který máme a který chceme, aby se prolínalo všim. A to je to spolu a v pohodě. Když jsme to vymýšleli, tak to jako název rámcového vzdělávacího programu nebo školního, tak jsme si říkali, jako, tak se to tam někdo plásul a ani jsme o tom moc nepřemýšleli. Ale čím dál tím víc to nacházíme, tu souvislost s tím, jako bychom chtěli, aby to bylo. Aby to bylo společné, aby tam prostě každý si našel svoje místo, aby se necítil špatně. Chceme, aby se děti těšili do školy, ale stejně tak chceme, aby se rodiče těšili do školy, že jsme hledali důvody, proč by rodiče měl těšit do školy, že když třeba jde na třídní schůzku, tak jsme zrušili třídní schůzky, ty klasické, aby učitelé se těšili do školy. A aby se učitel těšil, možná, nebo určitě mnozí z vás jste učitelé, tak potřebuje k tomu mít dobrý podmínky, tak jako ten žák potřebuje mít dobrý podmínky. Takže já to vnímám tak, že moje role hlavní jako ředitele je vytvářet co nejlepší podmínky pro ty učitele. Ale pak chci, aby oni vytvářeli co nejlepší podmínky pro ty děti. A když si nejsme někdy jistý, jestli to má být tak nebo tak, tak si říkáme, no tak hledáme vždycky ten důvod, jestli to je dobrý pro to dítě v konečném důsledku. A to je ta změna takového toho pohledu od toho, kdy ten rodič chodil do školy s obavami a dneska se to třeba zase někde přehouplo až do jiného extrému, že přichází rodič a učitel na to kouká s obavami
ale já si myslím, že prostě tam je potřeba si to nějak vybalancovat a vyrovnat, aby tam bylo opravdu takovýto férový partnerství, kdy prostě škola si je vědoma a sebevědoma své odbornosti a toho, co chce a toho, co nabízí, nestydí se a nebojí se to nabízet a nemá důvod něco zamlčovat a rodič přichází s tím, že škole chce důvěřovat a že má vlastně stejný nebo podobný zájem jako ta škola. Jo? Někdy se to může potkat, někdy ne. Samozřejmě jsou případy, kdy tím, jak se profilují školy, tady se o tom hodně mluvilo, takže školy jsou naprosto různé. Když to někomu nevyhovuje, tak samozřejmě asi nedá dítě do takové školy, kde by mu to moc nevyhovovalo. A když to je v mezích možných, tak jako může usilovat, tak jako vy usilujete o nějakou změnu. A já tím, že jsem ve státní škole, tak jsem neměl vůbec ten problém, že by mě rodiče tlačili, abych dělal nějaký změny ve škole. Nebo abych tam prostě se o něco snažil. Já jsem spíš měl problém ten, jak ty změny udělat, abych ty rodiče příliš nenaštval, aby tomu rozuměli a aby to šlo. Jo? Protože přijít a zabít slovní hodnocení a další věci, tyhle ty, to prostě jako víme o tom, že každá změna, aby prostě se uskutečnila, tak musí být přijata. Musí být přijata dobrovolně, ne z donucení. Takže i to je u těch učitelů, kteří změní svoji práci nějakým způsobem, protože obecně změna přináší nějakou obavu, strach, nejistotu. A je důležité ty nejistoty samozřejmě nějakým způsobem odbourávat, ať už to je informacema, vzděláváním, tréninkem, nebo to, co je k tomu potřeba. Každý tu podporu potřebuje trošičku jinak. Stejně tak každá škola by se proměnila, potřebuje něco jiného. A já jsem se dostal do programu, který mi v tom hrozně pomohl a díky jemu vlastně věřím tomu, že se nám něco povedlo už. Takže vám řeknu, co jsme za ty roky změnili, co jsme udělali. Pokud by vás cokoliv zajímalo hned a chtěli jste se zeptat, tak se zeptejte v té době, kdy třeba o tom mluvíme, můžeme na to nějak zareagovat, anebo potom samozřejmě i na konci. Takže v dnešní době v naší škole učíme genetickou metodou čtení a psaní. Pokud byste chtěli nějaké informace, nebo někdo, kdo nezná, tak samozřejmě vám je pak můžu poskytnout. Učíme 15 let touhle metodou. Učíme hejného matematiku na prvním stupni, samozřejmě postupně budeme učit i na druhém stupni a k tomu se určitě ještě vrátím, protože zavedení této metody mám pocit, že nám strašně pomohlo a úplně změnilo některé věci v nastavení, v pohledech a v práci učitelů. Jo, to, k tomu bych se rád vrátil. Prošli jsme nějakým projektem Montessori pomůcky, zajímají nás i jiný pedagogiky, jiný práce, takže máme ve škole Montessori pomůcky a paní učitelky je používají. Jsou školení na to, aby je dokázali používat správně. Zavedli jsme angličtinu od první třídy, což ale tím bych se ani nechlubil. Samozřejmě to dělá skoro každá škola, ale proč to tady zmiňuji? My jsme to vůbec nechtěli zavíc, tady byl zrovna tlak rodičů, aby jsme něco takového udělali, ale řekli jsme si, dobře, jestli to chceme zavést někdy, tak musíme nejdřív děti naučit dobře mluvit, aby uměli dobře česky, takže máme už několik let logopedického asistenta nebo terapeuta ve škole, který učí děti jak ve školce, tak ještě ve škole vlastně odbourávat jakýkoliv problémy s mluvením. A pak jsme si řekli, jako jo, teď jsme připraveni na to, aby se děti začaly učit dobře anglicky a ne špatně česky a ještě hůř třeba anglicky. Tady to už neplatí s tím Angličanem, což nám odjel nedávno, i když s náma teď zrovna byl na horách, tak zase usilujeme v nějakého dalšího. Výborná věc, samozřejmě, kdo jste zažili u svých dětí nebo někde, mít ve škole radilýho mluvčího, tak to tu školu prostě posouvá hodně. Zkoušeli jsme metodu Klila, zkoušíme, ale zase spíš jenom tak okrajově. Hodně se snažíme profilovat děti, aby měli možnost volby a vybírat si. Takže skutečně nabízíme rodičům před koncem školního roku a dětem samozřejmě docela širokou nabídku volitelných předmětů, aby si vybírali. A to už i na prvním stupni. Tam se to směřuje na výtvarnou oblast a sportovní. Jsou to vlastně nějaké hodiny těch výchov navíc. A na druhém stupni, nejsou tady ani všechny ty předměty, tak tam máme nějaký další takovou nabídku. Všechny ty skupiny jsou zpravidla meziročníkový, protože máme v každé třídě jenom jednu třídu,
Takže ty děti se tam učí vlastně v různých věkových kategoriích pohromadě. Museli jsme tam řešit takový to, že když někdo se přihlásí první rok na něco a druhý rok zase, a vlastně někdo je tam poprvé, už je tam po druhý na tom předmětu, tak jako jestli to prostě je dobře nebo ne, tak jsme to pak upravili, ty vzdělávací plány, tak aby nám to vlastně nedělo nějaký nepříjemný překvapení. Takže ty témata, ty oblasti střídáme ob dva roky, aby někdo neměl dvakrát to samý téma, ale víceméně ta rozdílnost tam zase není tak úplně na škodu. Takže to jsou naše volitelné předměty. Docela velký zájem o etickou výchovu. My jsme se původně snažili vlastně o to, aby to prolínalo těmi předměty, pak jsme to uvažovali o tom, jestli samostatný předmět pro všechny. Nakonec jsme vlastně udělali na druhém stupni volitelný a byl takový zájem už několik let po sobě teďka, že děláme vlastně těch skupin víc, že tam není jako jednou otevřený, ale víckrát. Tak školní projekty zase, když se na to podíváte takhle zvenčí, tak si řeknete, tohle to dělá skoro každá škola. Zejména v době, kdy chtějí, aby k ním děti chodili. I když v poslední době mám pocit, že některé školy trošku řeší na to, že dětí je nadbytek a že se třeba tolik nesnaží. Zejména některých školky, co znám, že dřív jako dělali jaký různý aktivity a pak najednou zjistili, že děti přijdou, aniž by je dělali, tak jako trošku ochabli. Tady možná, kdyby vás něco z toho zajímalo, tak se k tomu můžeme vrátit. Svatba je opravdu svatba s velkou přípravou, s velkým průběhem. A vzhledem k tomu, že ta žákyně nám krásně po odchodu ze školy otěhotněla, tak si nejsem jistý, jestli jsme to úplně zvládli, jo, ale... No, tak, ale opravdu se do toho zapojují i paní kuchařky a další a děti vařejí a učí se tancovat a mají tam všechny ty role, které můžou být, včetně toho odávajícího a svědků a rodičů a tatínek si připravuje proslov a my se učí všechny ty věci, které s tím souvisí, finanční rozpočet a nevím co všechno. Jo, takže je to takový trénink na tu skutečnou svatbu, ale tak úplně jsme to nemysleli. Velmi oblíbená škola na Rubě teďka ji bude mít, my jsme jako ani s dětem neříkali, oni se sami přihlásili, kdy už to bude, kdy skutečně deváťáci učí menší děti. Ono to jednou za rok je to jako projekt, jinak i během roku se snažíme nějak využívat starší děti k tomu, aby chodili do tříd a učili, nebo četli ve školce, máme i školku dětem, nějakým způsobem se jakoby propojovali tyhle ty, ta výuka, kdy ty starší něco umí a můžou to předávat a oni to i baví a vyzkoušejí si to, nebo třeba se stane někdo, že necvičí zrovna, nebo někam jeli, on musel zůstat ve škole, tak jde dělat asistenta paní učitelce do některé třídy a vlastně tam pomáhá těm malým dětem. Je to výborná zkušenost pro ty děti a samozřejmě i pro tyhle ty starší. Jo, takže to. Tak, veletrh fiktivních firm, to je podobný, jako se dělá na středních školách. Budeme ho mít teďka za týden nebo za 14 dní. Tak, máme partnerskou školu ve Švýcarsku. Úplně úžasná věc. Švýcarsko, krásná země, úžasná škola, výborní lidi. Pro nás jako úplně jako nepodstatná nevýhoda je, že na to nedostanete žádnou dotaci, takže si všechno radíme sami, protože tam je to problém, když nejsou v Unii. A přesto jako je to projekt, který už vlastně pokračuje asi 18 let, 19, teď budeme 20 příští rok. Jo, a jezdíme my k ním, oni k nám a nějakým způsobem se navštěvujeme a spolupracujeme, takže to je taková naše srdeční záležitost. Naše děti prvostupňoví taky jezdějí, přestože jsme v krásné přírodě, tam fakt je to u nás u Horlický přehrady hezký, tak jezdíme na školu v přírodě, je to spíš takový smelovací pobyt. Jo, taková osobnostní sociální výchova v praxi na týden, kdy chceme, aby všechny děti jeli, takže opravdu jsme rádi, když se to povede, když nikdo nezůstane ve škole od první třídy až do... Od první až do pátý. Letos jsme to nabídli předškolákům, snažíme se hodně propojovat školu a školku, tak jedou i předškoláci. Takže jsme rádi, že jsme to posunuli ještě níž. Tady zase nějaký typický školní akce. Asi to přeskočím. Máme ve škole přímo hudební školu, takže tady to je z doby její největší slávy, kde tam bylo tolik dětí, chodilo do hudební školy, už tam můžu ukázat. Už to bohužel tak není, ten zájem
trošku ochabl a nemáme ani tak úžasný učitel, jako jsme měli v té době. Ale přesto to pokračuje pořád. Takže tady zase nějaký akce, hlavně z rodiči, máme nějaký výborný SRPŠ. Já to pak pozoruju, jak teďka vznikají ty nové školy. Vidím takovýhle skupiny lidí u nás taky tam do Bříši a to tam jsou skupiny rodičů, kteří chtějí něco dělat. A záleží jim na tom, mi se líbí to, jak někomu se narodí dítě, už přemýšlí, kam půjde do školy. Jo, prostě znám rodiče, kteří byli ochotní se kvůli tomu přestěhovat. Jo, určitě znáte taky takový příklady. Takže si říkám, jako, že to je důležité, že ty postoje se takhle asi mění a že ty lidi to jako vidí, že to pro to dítě má význam, že to nechtějí nechat jenom tak být. Takže teď máme výborný SRPŠ, dřív to bylo takový laxní a dneska prostě nemusíme jakoby nic iniciovat, rodiče sami přicházejí z nápady, připravují akce, tady se to škola potřebuje. Takže to, mám pocit, že se to posunulo do úplně jiný úrovně, ta spolupráce. Tak, dělali jsme takový svůj program, který se jmenoval Rodinná škola. Později jsme se zapojili taky do programu Rodiče vítání. A to jsou právě ty důvody, proč by rodiče měli chodit do školy častěji na třídní schůzku a proč by se tam měli těšit. Takže jsme hledali ty důvody, ptali jsme se i těch tatínků a maminek taky a dělám nějaké dotazníkové šetření. Tak samozřejmě rodiče rádi mají, když vidí své dítě, jak vystupuje někde, tak na tohle to přijdou samozřejmě na nějakou akademii nebo na něco, když se často stávalo, že hned po vystoupení svého dítěte ho sebrali a odcházeli. Jo, takže to se zase nám moc nezdálo, že to, nám to nepřišlo úplně slušný určitě ostatním. Ale začali jsme dělat i různý menší akce, ne celoškolní akademie, ale prostě třídní, nějaký skupiny dětí nebo dvě třídy dohromady, kde prostě se naplánuje něco, nebo jenom vybraná skupina, ať už to je drakiáda, ať je to výlet někam, nějaký opěkání buřtu, děláme školu na nečisto, což je vlastně taková přípravka o prázdninách pro budoucí předškoláky, kde se seznámí, budoucí školáky teda, kde se seznámí s paní učitelkou, rodiče poznají paní učitelku, zahrajou si hry, my jim tam vysvětlujeme, nebo snažíme se vysvětlovat naše metody práce, co to znamená, jakým způsobem by bylo dobré, aby přistupovali třeba k té genetické metodě, aby tam nedocházelo k nějakým nedorozuměním. A tyhle ty akce se nám docela osvědčují, protože když to spojíme s nějakým grilováním, tak ty tatínci jsou taky spokojení. A někdy nás napadne úplně jiná akce, který jsme udělali zájezd na už vlastně dvakrát minule i teďka, co bylo na mistrovství světa v hokeji a pak mi někdo říkal, že jel autobusem a tatínek říkal, to byly pořád samý divadla a samý besídky, ale teď to je ono, ten hokej. No, takže jsme vzali autobus s tatínku a dětí, jel se na hokej a prostě tyhle ty věci, kde je i možnost se neformálně bavit o všem možném, tak vlastně postupně skládají tu mozaiku toho, jak to v té škole by mohlo být, pokud se sleduje ten cíl, ta vize, nebo to, že chceme, aby nám tam bylo spolu dobře. A aby to bylo k něčemu, aby to mělo smysl. Takže tady zase něco ještě z nějakých dalších akcí ve škole. Když je nějaká akce ve škole, tak se snažíme samozřejmě nějakou kavárničku, aby tam byla, taková pohodička. Děti něco připraví, takže... Tak, co nás... Nevím, jestli posunulo, určitě nás to posunulo, a co znamenalo velkou změnu, byla ta, když jsme se začali otevírat vlastně ostatním. Ať už to, že učitelé si dokázali pozvat někoho do hodin, sami ne na inspekci nebo nějakou kontrolu, ale prostě pojď se podívat, jak to funguje, anebo já se budu podívat k tobě. Až po to, že jsme vlastně nabídli rodičům, a už to x let nabízíme, aby oni se chodili dívat do výuky. Většinou to souviselo s tím, když jsme zaváděli ty nové metody a ty rodiče vůbec nerozuměli. Jiným to bylo zase teďka to samé, když jsme začali. Vlastně o co tam jde? Už vlastně se dostali do situace, kdy nedokázali třeba dítěti doma pomáhat s tím úkolem, protože tomu nerozuměli. Ta role se otočila a dítě to vysvětlovalo tomu tatínkovi, což je dobře samozřejmě. Jo, takže jsme vlastně otevřeli naši výuku natolik, že dneska myslím si, že žádná naše paní učitelka ani děti nemají problémy s tím, že tam někdo přijde a sedí tam. Samozřejmě bylo potřeba udělat nějaký pravidla pro to. Jo, takže pokud by to někoho zajímalo, tak samozřejmě se o tom dá ještě pobavit. S tím souvisí učitelský stáže. Nám strašně pomohlo, než jsme začali dělat
já nevím, Comenia Script nebo zrovna toho Hejného. 2 roky jsem se to tak nějak o to usiloval, ale teprve, když jsme viděli, jak to funguje jinde, slyšeli jsme názory těch učitelů, viděli, byli na hodinách někde se podívat a mohli ty otazníky, které tam ještě někde vzadu byly, si mohli zodpovědět, tak nadšeně do toho paní učitelky šli. To samé po těch diskuzích všech mediálních o Comenia Script, taky nebyla moc velká důvěra, nebyly ty argumenty, jak to vysvětlit rodičům. Když jsme to zažili a viděli jsme to jinde, tak jsme si to vlastně zodpověděli, jak nám to bude s tou genetickou dohromady, jakým způsobem to bude fungovat. Děláme už to několik let, vlastně tuhle metodu, a jsme s tím spokojeni. S tím, že někdo může být, někdo nemusí. Ale i paní učitelka, který se do toho nechtěl, říkala, mě to mrzí, že jsem tenkrát do toho nešla. Ale jsem říkal, prostě to je vývoj, je to tak, jak to má být. Že? Prostě některá věc nejde hned a je potřeba tomu dát čas, ale zase, když to jde, tak se snažíme tomu pomoci. Pokud je zájem, máme samozřejmě občas i nějaký studenty na praxi, takže to jsme taky rádi, když tam někdo přijde. Zajímavé je, že dneska děti, když někdo přijde do hodiny, tak ani ne, že nezvednou hlavu, oni třeba na to nějak zareagují, pozdraví nebo něco, ale pracují dál, nechají se rušit a vůbec to nevede k tomu, že by se předváděli nebo že by dělali cokoliv, jako s tím nesouvisí. Jo. Prostě pro ně je to zcela přirozený, že tam je jeden učitel, nebo 2 učitele, nebo 3 učitele, 1 maminka, jo, musí si to předem domluvit, teda má to, říkám, svoje pravidla a je potřeba zase zachovávat takový ten komfort i pro ty děti, aby se tam neřešily situace nebo se tam nebylo něco, co by mohlo mít nějaký nepříjemný dopad na ty děti. Jo, že pak paní bude někde se vykládat a tak. Takže s tím souvisí i ty naše pravidla, které tu máme. Jinak my si říkáme škola v pohybu, tady je to teda v souvislosti těch několika. My tím, jak nemáme tu tělocvičnu, tak se snažíme pořád sportovat jinak. Jo, takže samozřejmě, že jezdíme nahory, nejenom v té 7, ale od 5 do 9 každý rok děti můžou jet, pokud chtějí. To je taky taková naše záležitost, jako oblíbená. Má školní běžky, že jo, když to jde, tak zase ideálně od 1. třídy. Myslím, že i letos byli předškoláci na běžkách. Když pan školník poleje a zamrzne, tak se bruslí, nebo na rybníce, nebo jim uděláme bazén na zahradě a takovýmhle způsobem. Jako, jsou to takové jako hlouposti, by se dalo říct, ale myslím si, že pro tu pohodu toho rodiče i toho dítěte to jako dělá hodně. Takže samozřejmě nějaký výlety na kolech, začali jsme hrát gimbal, to nás hodně baví, doporučuji, výborný sport. Pak jsou takové ty tradiční pravidelní akce, 9. se loučí se školou, mimo jiné tím, že jdou spolu na vodu. Takže to je další. K tomu jsme samozřejmě připojili ještě nějaké další aktivity, třeba zrovna tohle, to jsme byli na výjezdu na Lipně, ale nechceme, aby to bylo jenom nějaké sportování nebo aby to bylo nějaké soutěžení. Takže jsme si na to udělali a mysleli takový program nebo projekt, který jsme říkali mu Fair Play, nejen na Lipně. Tam jsme to začali a pak jsme s tím pokračovali ve škole a skončilo to tím, že máme ve škole velký pravidla Fair Play, kde jsou všichni ty účastníci podepsaní, včetně učitelů. A chceme, aby skutečně v té naší škole ty vzájemné projevy byly v duchu tohohle z toho pravidla nebo těchto pravidel. Jo, děti se to nějakým způsobem učili zpracovávat, natáčeli filmy na ty jednotlivé, na těch 10 bodů Fair Play, nafotili fotky, fotoseriál, zažívali různé situace, pomáhali si a tak. Ale jako tím prožitkovým učením vlastně se s tím seznámili v praxi a myslím si, že dnes je mnohem, jakoby my bychom viděli, že někomu se něco nedaří a někdo se mu posmívá. Jo, protože když samozřejmě neříkám, že naše děti jsou úplně ideální. Tak tady je další program, který jsme se zúčastnili, a to je minimalizace šikany. Můžu vám říct, že tak, jak se to říká, že kdo říká, že u něj šikana není, takže samozřejmě buď je hodně nevědomý, nebo tam určitě je. Jak se začne tohleto téma někde řešit, jak se děti naučí to pojmenovávat, jak zjistí vlastně, co to může všechno být, tak najednou tam vyplave takových věcí na povr, který můžou, bych řekl, některou školu i poškodit. Jo, v očích třeba veřejnosti, já nevím koho, protože ono to tam samozřejmě může by někde být a najednou jakoby to vypadá, že do té doby nic a najednou teďka tam máme šikanu na té škole. Jo, ale myslím si, že nám to jakoby pomohlo, protože jsme se naučili s tím prakticky zacházet. Naše děti prošly nějakým programem, naši učitelé prošli výcvikem, ředitel nebo vedení školy,
školy a v každém případě si myslím, že tenhle ten projekt a i spolupráce s dalšími školami, které v tom projektu byly, nám hodně dali. Jo, takže můžu říct, že dneska skutečně mě třeba potěší, my děláme mapu školy každých několik let na střídačku se školkou, školka, škola. Kdo to nevíte, je to vlastně dotazníkový, anonymní dotazníkový zjišťování, který dělá společnost SIO, kde všichni žáci, všichni rodiče, všichni zaměstnanci a učitelé odpovídají anonymně na nějaké dotazníky, jsou zpracovaný mimo. Tam je důležitý, aby i rodiče neměli nebo děti pocit, že si to někdo čte ve škole, takže to chce nějakou schránku, kam se to dává samozřejmě. Jo, aby, že ta důvěra tam musí být, jo, aby to nebylo, že paní Čelka to takhle vybírá od nich, až tam dělá poznámky na to. Ale, takže ta mapa školy, kdyby vás to zajímalo, je to na našich stránkách, ty výsledky, říkám zase zcela všechno zveřejňovat, nic neskrývat, prostě pokud ty výsledky jsou, tak prostě rodiče mají právo vědět, co se tam objevilo. Mě teda to potěšilo, protože jsme měli poslední mapu školy v roce 2014, tak 100% dětí na prvním stupni napsalo tam, že se ve škole nebojí ničeho. Když tam bylo asi 10 možností a oni odpovídali prostě jako, čeho se ve škole bojí, starších spolužáků, jít na záchod, jít do šatny, jít já nevím někam. A v tom hodnocení, který tam někde potom je tom shrnujícím, je, že naše škola měla lepší výsledek než 100% ostatních škol. Takže to jsem, a na druhém stupni to bylo 97 asi. Jo, to jsem říkal, jako to je jako, ani bychom, samozřejmě, že o to usilujeme a chceme, ale nikdy mě nenapadlo, že to takhle může jakoby zafungovat, že ty děti skutečně se v té škole nebojí přijít za někým a do ředitelny třeba a se musí v něčem bavit. Jo, a vidím to hodně u těch rodičů, kteří chodili ještě do té staré školy, jakoby. Oni říkají, jen počkej, až půjdeš do té ředitelny, pan ředitel, ten, to tam se chodí vždycky na ty průšvihy, že jo. A ty prvňáci tam chodí, protože mám otevřený dveře pořád, pokud zrovna nějaké jednání a vidí, že tam můžou přijít. A třeba se mě jdou jenom zeptat, jak se mám, jo. A nebo já jsem tam dal do té anotace, jdu se podívat na Karla, jo. Já tam mám chameleona a ten se jmenuje Karel. A, takže někdy jako se na něj jdu podívat, jak se daří Karlovi. Ten, jo. Takže já si myslím, že i tohle to může přispět k tomu, že ty děti se cítí ve škole dobře a bezpečně a když se něco stane, nebo když mají nějaký problém, tak se to odhalí hned, protože oni nemají strach vlastně se někomu svěřit, anebo to odevřít. Jo, prostě znám to třeba ty případy, kdy se tohle to vlastně nepodaří rozkrýt včas, ale pak už se to dostane do takové fáze, že už je to veliký problém. Jo? Takže já mám pocit, že my se v posledních letech vůbec nedostáváme za nějakou tu první úroveň, když tam si děti něco někdy udělají, což si myslím, že je jako potěšující. Jo. Tady ta naše zborovna, já jsem to chtěl ukázat, já jsem předtím učil v Praze rok na sídlišní škole přes 1000 dětí, 60 učitelek a já, a pan ředitel ještě teda. A tam byla kabinetní politika, tam prostě všichni seděli v těch kabinetech a pomlouvali se tam navzájem. Pro mě to byl šok, když jsem tam nastoupil na tu školu. A se mnou se bavili teda i prvostupňový, i druhostupňový, že jsem byl jediný, nechci říct chlap, ale takový ucho, asi 20letý, ještě před vojnou. A jako mě to strašně jako mrzelo, jo, protože ani se nebyl zvyklý na takovýhle jednání, protože přeci jenom i z toho skauta, tak jako takový ty ideály, a najednou vidíte, jak prostě si lidi ubližujou. Takže tady to je naše zborovna, my nemáme kabinety, máme jednu velkou zborovnu, nebo velkou, malou, a asi 2 roky tam máme takovýhle kulatý stůl krále Artuše a tam vlastně všechno se peče a o všem se mluví, že všechno se řeší zcela za provozu okamžitě, když je potřeba a otevřeně. Tady si děti tvoří svoje pravidla a tady jsou nějaké věci, které přispívají tomu, aby se to dařilo, nebo aby to líp fungovalo, tak samozřejmě tvoření třídních pravidel, které si udělají sami děti, žákovský parlament, kde je možnost se vyjádřit k důležitým věcem ve škole nebo k tomu, co se třeba plánuje, nebo si naplánovat a uskutečnit svoje nějaké představy. Ale zároveň často lidi mají pocit, že když je taková ta větší volnost a svoboda, takže ty děti vlastně jsou neukázněný, ukřičený, nespolehlivý, já nevím, jaký všechny, určitě takový jsou děti, ale já říkám, že prostě to je mnohem větší odpovědnost, jo, pro to dítě, když se stane tohle. U nás třeba ve škole většina dětí, většina dveří nejsou zamčený.
Já si nepamatuju za posledních x let, včetně různých učeben, kde jsou drahé věci, že by se něco ztratilo ve škole. Jo? Někdy, kdysi dávno, nebo když tam přijde nějaký žák z jedné školy, ještě není zvyklý na to, že to u nás takhle funguje, tak by se to možná, ale x let se tohle to nestalo. Takže ta odpovědnost a ta důvěra v to, že i to dítě je schopný prostě fungovat jako zodpovědná bytost, jo, a takový ten partnerský přístup k tomu si myslím, že zároveň posiluje to, že to funguje lépe. Nejde to úplně hned, ale postupně se to takhle jakoby najednou objeví. Samozřejmě, že vzájemná podpora, spolupráce, já jsem říkal, jak třeba děti chodí spolu, nebo pracují v těch meziročníkových skupinách, děláme nějaký školní projekty, tak tam se to taky jakoby nějaká kooperativní výuka. To bylo jedno z témat, který jsme si vybrali, že bychom chtěli víc řešit, když jsme se vzdělávali jako sbor, tak jsme si vybrali kooperativní výuku v minulém roce a hodnocení, tak jsme absolvovali několik takových seminářů nebo nějakých workshopů na tohle téma. A každý rok si vlastně přemýšlíme o tom, který vzdělávání by nám pomohlo, a snažíme se to vlastně pro ty učitele tuhle tu podporu jim dát. Takže to je podpora nejenom dětí, ale podpora učitelů. A vždycky je důležitý i pro ty děti, i pro učitele možnost volby. Já třeba u nás ve škole, řekl bych, plně respektuji možnost volby metod, jak učitel pracuje. Včetně toho, že jsem vždycky říkal, prosím vás, když je hezky, tak nemusíte tady sedět a počítat, běžte tam na louku nebo do lesa a tam. Jo, prostě, když to budete schopni vysvětlit, proč jste to tak udělali, tak to prostě udělejte. Jo, prostě nějaký rozvrh nebo inspektor by nás tomhle tom neměl rozházet, protože si myslím, že tam ten zájem toho dítěte v tu chvíli je jakoby výš než nějaký papír. Informovanost a informace na všechny strany. Takže děláme týdenní plány, které dostávají malí děti papírový podobě, ostatní na internetu, mají nějaký svůj diář, kde si můžou důležité věci zaznamenávat. Informace pro rodiče, školní zpravodaj, informace všechny možné na našich webových stránkách. Pokud byste měli zájem, tak já tady potom opřestávce někde na stole vyložím nějaké naše školní věci, děláme si svoji žákovskou, máme záznamníček a tak, jak to vypadá třeba, jak vypadá ten zpravodaj, nebo tam mám nějaké fotoknihy ze školních projektů. K tomuhle všemu samozřejmě je důležitý, ale mít, aby to nebyl chaos úplný, tak mít nějakou vizi, nějaký cíl, co vlastně chceme nebo co usilujeme. A to jsou věci, kde prostě sami možná to cítíme, ale nedokážeme to někdy pojmenovat. Takže tam se obracíme na spolupracující odborníky a třeba uděláme nějaký výjezd se sborovnou a snažíme se, nebo v rámci projektu, o kterém ještě budu mluvit, vlastně si tyhle ty věci ujasňovat. Já jsem asi před 15 lety, proto mluvím o 15 letech změn, ale ve smyslu řízených změn, jsem se zúčastnil toho programu Dokážu to. A tam jsem dělal takovouhle písemnou práci, trvalo to asi rok, která má nějaké části od nějaké diagnózy školy, analýzy stavu a tak dále, přes to nějaký SWOT analýzu, dotazníkový šetření mezi rodiči, žáky, učiteli, který jsem si v té době dělal ještě sám. Popsání toho, co děláme, jak to děláme, co bychom na tom chtěli změnit, až po to vlastně, když se tyhle ty změny jakoby nějakým způsobem popsaly, tak vlastně udělat si nějaký plán, takový ten akční plán na několik let dopředu. Já jsem si ho udělal, tady ty roky asi nebyly zaznamenaný. Ale když jsem pak v roce 2011 to vytáhl, asi jsem to moc nepoužíval teda, ale zpracoval jsem to, tak jsem se na to podíval a tady vzadu jsou úkoly. Já to někde nechám ležet, kdyby vás někoho zajímalo. Co všechno chci ve škole změnit? A teďka, o čem jsem tady povídal, tyhle ty různé věci, ty jsme v té době vůbec, to byla španělská vesnice pro nás. A většina těch věcí, o kterých jsem tady mluvil, tak tam byla jakoby, že takhle bych to jednou si představoval. A já jsem si, když jsme dělali výročí školy v roce 2011, 50., tak jsem si kroužkoval, co už jakoby splněno máme. A mě kromě jedné věci, nebo dvou, a to je to postavení dítěte, si myslím, tak vlastně je všechno splněno, všechno se stalo běžnou praxí. Jo. A já si nepamatuju, že bych si to někde dal na nástěnku a tam si to odškrtával. A protože jsem to někde kdysi napsal, s paní zástupkyní jsme to řešili ve sborovně, jsme to prožili na těch workshopech, popsali jsme si tu vizi, někde jsme si ji stanovili, ale pak vlastně to tam jako podvědomě to jde s váma a směřujete to tam. Jo? A já když jsem vlastně, sám jsem byl velice překvapený z toho, vlastně jsem na nic nezapomněl ani z toho.
Jo, že to tam je, samozřejmě tam byly ještě nějaké jiné věci. Takže říkám, pro mě je tady taková jako ukázka toho, že změna je dobrá určitě i třeba, když bude to jenom podle toho srdce, ale že dobrý je třeba si to i naplánovat tím rozumem a využít zkušenosti někoho jiného třeba, což mě hrozně moc pomohlo, když jako ředitel jsem začínal třeba, pak jsem se s tím nevěděl rady. Dneska už je to asi trošku jinak, doufám. Tak a sdílení zkušeností a spolupráce, já teda to takhle projedu, protože obávám se, že nestihnu ani celou tu prezentaci. Takže jedna taková věc, která nás odlišuje, odbočím, naši deváťáci hrajou divadlo. Když jsme řešili, co devítce s nima poslední půl roku, už asi 18, 17 let hrajeme divadlo a každý rok se připravují půl roku na to intenzivně. A vím, že to je to strašně smrý. Prostě dneska si děti pamatuju ne podle jména, podle ročníku, ale to jsou ty, co hráli Lotrandu a Zubejdu, a to jsou ty, co, a vím, do koho tam hrála všechno. Jo. Takže tady nějaká spolupráce s dalšími organizacemi. Naše škola skutečně se snaží fungovat jako komunitní centrum. Máme tam ubytování ve škole, proběhlo tam nějaký akce vzdělávací o víkendech, hlavně o prázdninách. Teď tam bude třetí svatba v naší škole. Jo, skutečná, ne, ta žákovská, jo, a v létě, kdybyste chtěli, tak tam bude probíhat letní škola hejního matematiky, protože si myslím, že ta škola, ta prostě musí žít, to prostě není jenom, aby tam děti přišly a děti odešly, a i rodiče třeba si tam pronajmou částí školy za nějakým účelem, jo, takže to jenom, abyste viděli, tady to je z několika těch akcí, tady je taková ta proměna školy, a tady to je celá naše škola. Takže nás jako opravdu jako tam není moc, jo? 116 dětí a 50 ve škole a 56 ve školce. Tady to vypadá, že nás je ještě méně teda na týhle chodce a necelých 20 zaměstnanců. Takže to je o naší škole a já si myslím, že to další už asi nestihneme. Takže to možná ukončím tady a jestli budeme nějaký dotazy. Chtěl jsem nějaký poznámky ještě, ale většinou se na ně nedostane. Děkuji vám. Děkuji. Takže má někdo dotaz stručný? Co to zní? Tak jo. Já jsem se chtěla zeptat, z čeho financujete ten projekt MYŠ? MYŠ, ten byl financovaný z evropských peněz, už není teda. My v něm pokračujeme jako by sami, ale už ta podpora tam. To dělal ISIS Kladno a nevím, jestli to bylo asi z evropských peněz. No. Ale oni ho nabízejí teďka dál, nově, třeba v moderní vyučování bylo teďka několik nabídek, ale ten normálně, že to škola musí koupit, anebo zřizovatel. A myslím, že v souvislosti s těma různýma kauzama šikany, myslím, že někde na to dojde. A vlastně i my jako naše sdružení, k tomu jsem se nedostal, máme jaký spolek, řekl bych, aktivních, nebo já nevím, jak to řekl, máme tady paní jednu ředitelku taky, ředitelů škol, který se navzájem podporují, tak tam vlastně máme i akreditované nějaký programy i my vlastně a poskytujeme vzdělávání. Třeba v současné době děláme v regionech hejního matematiku s lektory od HAMATu, a takže v 11 školách, v 9 krajích připravujeme semináře. A teďka třeba letní školu, konferenci jsme dělali u nás ve škole. Proto to považujeme za strašně smysluplné. Já možná jsem říkal, že se vrátí k tomu hejným. Já bych jenom řekl, proč to považuji za důležitý. Tam paní učitelky chodí o přestávce, pořád něco řeší s hejným. Pořád se jako udivují nad tím, jak to úžasně funguje. Už několik let vlastně to děláme. A říkají, ty děti jsou tak skvělí, jo. Oni prostě vymysleli ještě jiné řešení a ten přišel ještě na něco jiného. A ono je to pro ně jako těžký. Já věřím, že někdo to fakt nedá, jako učitel matematiky tradiční fakt jako nechce dělat hejnýho. Protože ono to znamená, že musí přestat být učitelem. Jo, on to je taková ta, jak se mluví o té role toho průvodce, musí vystoupit z toho a začít to jenom pozorovat a držet se, aby do toho nevstupoval, aby jim neříkal řešení, aby jim nepomáhal těm dětem příliš. Jo, a jenom řídí ty procesy, které tam probíhají. A já to vidím na tom, že ty paní učitelky, když tohle to zažívají v matematice, takže to přenášejí i do jiných předmětů. A
to si myslím, že je jako velmi důležitá změna, jak nás ten hejný ovlivňuje. Takže oni jako dokážou těm dětem dát mnohem větší prostor, ale dospěli k tomu asi až tím hejným. Jo, protože najednou zjistili, že to může fungovat i jinak, než oni se učili, nebo než se učili na fakultě. Já jsem, mám teda ještě kratoučky a pak se budeme najíst. Jestli jde ve stručnosti, jak jste říkala, ty pravidla pro tu návštěvu školy, jak to funguje nebo nefunguje, protože... Takhle byste udělali takový narychlo, no narychlo asi ne, ale tady jak, má, to, nám, jak tady to vznikalo, ukázat, nebo prostě jak... Tady máme pravidla, které dáme každému podepsat a jsou teda na našich stránkách taky. Nesmí to narušovat výuku, nesmí to prostě nějakým způsobem ty děti obtěžovat, ten dotyčný by tam neměl ty děti oslovovat, pokud ho dítě neosloví, hrabat jim ve věcech, fotit ty děti, jo, může si fotit pomůcky o přestávce. Ani toho učitele by neměl rušit, to znamená, že po skončení hodiny mu učitel rád předá nějaké informace nebo odpoví na dotazy, ale nemělo by to být rušivý element, jo, aby si tam někdo prostě přišel a vlastně tam nějakým způsobem ta výuka utrpěla tím. To, no. A samozřejmě ono to tady asi není v tomhle tom. Je tam i takový to, ta důvěrnost těch, vždycky zvažujeme, aby někdo prostě někde nemluvil o tom. Jo. Mám pocit, jestli to tam nemáme, že tam bylo muset přidat. Jo. Ale my to vždycky říkáme, že prostě to, co se děje v té třídě, to je důvěrná věc. A mluvit třeba o nějakým, ať si řeší svoje dítě, ale ať nemluví o jiných dětech. Jo. Ale nám to pomáhá v tom, že ty rodiče říkají, my jsme vůbec nevěděli, že ta škola se tak moc proměnila. Prostě my pořád se na to díváme tím, jak my jsme chodili do školy. Jo, a naši známí, ty dospělí, co tam mají ty děti, říkají, pořád vzpomínají na ty negativní pocity ze školy, jaký měli. A tohle to mám pocit, že se jako trošku těm rodičům pomůže v tom, že už je nemusí tak mít. Oni to pořád mají spojený s něčím negativním. Jo. A vždycky, když nějaký, nechci říct mejdan, ale někde se sedí a povídá a začne na školu, tak začnou vytahovat ty historky, kdy co, jak, kdo komu, kdo koho vytahoval za uši a takovýhle. A jako není to nic hezkýho, jo? Já třeba si říkám, mi mrzí, že mají takovýhle zkušenosti. Ale jsem rád, že jejich děti už jí nemají tuto zkušenost.